Piszusz się sadzku, figi pichasz, nie chcę se do was michać. Prezes będzie faktywny, ale spiste Adam Micha. Ja nie wiem, po co tady jestem zawrzony sam doma. Piju cyki, piszu treka, potem czekam koma. Strzelece do hlavy jakože kurt, to je teď kusem slyšel Dario. Hned potom, co dohrál track, to zněl asi jako Mario. Jak Berenika Králova se cítím vzhůru nohama. Celý poslední měsíce jsem byl se čtyřma stěnama. Stěny mi fans, games all day, že jsme na bands, cash mi day. Dávno jsem mladý a hladovej, teď už se cítím, že mám to. Já jsem trochu off, dej mi čas, cítíš se top, nevím proč. Nevím fakt hodně, ale vím, že na to už fakt nemáš právo. Ten je stejnej dementem, cítím se, že už nepůjdu pryč. Se zblázním jak mačeta z týhletý srčky, taky vydává jen sniž. Hej, sračky na TikTok ti nenatočím, nechovám se jako bitch. Tak zapnu si beat a napíšu 16, díky za nominaci, hej. Okay. Já jsem Mundo Fuckers Grey, tohle byla moje Hot 16 Challenge. Nominuju Totally Nothinga, AMK a Pavla Protivu. Díky moc.